Také tato dvojice si přijela pro skvělý výsledek, takže jim blahopřejeme. Chtěl bych se rovněž jezdce zeptat, jak se mu dneska závodilo. No, pěkný závody, těžká trať, takže výsledek docela dobrý. Díky. Při pohledu do výsledkové listiny zjistíme, že bratři Odložilíkovi porazili třetí posádku v pořadí, která za chvíli přijde na cílovou rampu o 0,4 vteřiny. A tento náskok získali až na poslední posádku.